Ahoj, děti. Strana nadepsaná E, prázdný kruh, je zakončena třetím cvičením. A my si zde společně přečteme tohle dlouhé zadání. Tak jdeme na to, prosím. Tak, říkej a vybarvy písmena E. A pozor, tady je E s čárkou, takže čteme dlouze. E. Takže ještě jednou zadání. Říkej a vybarvi písmena E, E. A to si myslím, že zvládnete. Co kamarádky Agáčiny říkají, najdete v bublině, slova najdete tady těch článcích, ano, a vy to podle toho vybarvíte. To zvládnete, takže přerušíte video a pozor. Pro druhou část videa si připravte čtyři pastelky červenou, modrou, zelenou a žlutou nebo oranžovou. Ano, takže přerušujete video, řešíte samostatně a ta řešení si potom porovnáme. Tak, děkuji máte hotovo, pastelky připravené. Tak, tahle ta s šátkem říká erb a e je na začátku. S baretkou kamarádka říká eso a e je na začátku. Eso, e. Tahle ta s copama říká ne mlíko, mléko. A říká to dlouze uprostřed není krátké, ale dlouhé E. Neříkáme mléko, ale mléko. Slyšíte to tam, tu čárku? Výborně. A zamalovali jste E v prostředku. No a tady to říká kočič. O, či dám kočička, pěkná kočička. Lev. Jo, takže lev a slovo lev má E uprostřed. Bez vá, takže ještě zkontrolujeme s řešením tady. Podíváme se. p E, eso, e. To je na začátku. A teď mléko uprostřed. Lev uprostřed. Fajn. Tak, teď se pustíme do interaktivního cvičení, kdy si připomeneme, jestli znáte ta slova na E. Eskimák. Emmental. ESO, ERB a ESKIMÁK už tu byl, bezvadný, tak teď si připravte ty pastelky, které máte před sebou a jdeme na to. Důkladně poslouchejte. ESO. Mhm. Kde je? Zvední pastelku? Hmm, nevidím. Jo, vidím. ESO, červená Lodička. Uhum. Tak kde pak máme zase červená lodička. Eskimák. Uhum. Tak tady. Eskimák máte v ruce žlutou nebo oranžovou. Anděl. Uhum. To bylo rychlé. Anděl je na zeleném políčku nebo v zeleném rámečku. Astra. Astra je v červeném. Stačíte to? Já si myslím, že ano. Tak položte další. Lékařka. Pán říkal lékařka. Uhum. Zelený rámeček. Emmental. Emmental. Žlutý. Erb. Kde pak máme? Erb je v červeném rámečku. Mušle. Uhum. A mušle také v červeném rámečku. Dobrý. Tak, pokračujeme dalším cvičení. Tady už přijdou ta tři slova. Tak pozorně poslouchejte. Eskimák. Eso. Erb. Uhum. Zopakujte si to a hledejte. Dobře. Zvedněte pastelku. Eskimák. Eso, Erb, další. Emmental, Eskimák, Erb. Mhm. Hm. zase tady na začátku Emmental, Eskimák, Erb. Poslouchejte další. Eso, Erb, Emmental. Mhm. Tak to už není to první mhm, mm mhm, mm jo, ESO, ERB, EMENTAL, modrý rámeček. A Agátka nás chválí, Bude by ne, teď jste podali fantastický výkon. No a máme za sebou první stránku, která byla věnovaná písmenu E.